Tak jdeme už? Co je, kurva? Nejsi ty nováček? Nestratil ses? Nejsi ty čuráček? Seš chlupatej a smrdíš chcankama. No tak. Pro jednou na takové řeči zapomenu. Ale takhle my tady nemluvíme. Nováčci musí stále nosit rádiovky. To jsou pravidla. Kdo z tebe udělal starostu Pošukova? Jsem Brandon Vandenkamp, hlavní bubeník Beechwoodské akademie a prezident táborové rady. Jo, a tyhle jsou kdo prezidente? První dáma a vicebuzerant? Hezky ti sluší. Himbaj šuvix, díky. Hele, a když už jsem teď hudební pošuk a vůbec, jestli uhodneš, jakou skladbu mám nejradši? To vůbec netuším. Ptáka ohniváka. Pro pana Mozarta. Tak tohle je zlý. Tak pojďte vy vyklouzaný hnědky, pojďte! Nechte toho, okamžitě toho nechte! Tyhle vymaštěnci si začali! To není pravda, pane. Upozornili jsme ho, že musí nosit rádiovku a on udeřil Brandona do genitálií. To je lež, ty čuráku! Oskare, Jimmy, odveďte tady toho kluka za makrem. Za kým, že? Jseš vyřízený. No tak. Pro pána Brandona, nestalo se ti nic?